Milí přátelé, dobrý den. Dnes my se k vám hlásíme z Iránu. My se k vám hlásíme mezi bojovníky, kteří bojují již 36 e, let proti Islámské republice Iránu. Islámská republika Iránu byl onen stát, který stál za teroristickými útoky již desítky let. A oběty tohoto teroristický, prvních teroristických útoků se stal kurdský vůdce Pražák doktor Abdurrahman Qasimlu. Doktor Abdurrahman Qasimlu byl zavražděn ve Vídni, v hlavním městě civilizovaného státu. A ty vrazi kteří ho zavraždili tenkrát, mohli odejít z Vidně, z Rakouska, aniž by byli potrestani. Následně jeho nastupce, nastupce doktora Kasimluho, doktor Šeref Kendi, byl zavražděn v Berlíně. A patrně ty vrazy, kteří pocházeli z Iránu, kteří byli zaslani, aby spáchali teror v evropských hlavních městech, jako je Víden, jako je Berlin, si mysleli, že tím potlačí tu touhu Kurdů v Iránu po demokracii a po svobodě. To se milili. Dnes my se nacházíme mezi dětma doktora Abdurrahmana Kasimlu na horách. Na horách, kde bojují proti Islámské republice Iránu. Takže s vraždou doktora Abdurrahmana Qasimlu nic nedosáhli. Ne, jeho děti, jeho vnuci jsou dnes statečnější než možná ta první, prv, první generace. Děkuji, zdravíme vás z kurdských hor, svobodného Kurdistánu, mezi. курдски ми бојовники, ќе жи бојује проти Исламска република Иран. Декуват.